tady s Robertem z auta, třetí kamenem. Tak jsme na cestě do Prominu, to znamená teda do Toužimy. Není to teda, my jsme tam skoro na místě, ta cesta není krátká, ale co bychom pro vás neudělali, aby jsme se podívali zblízka na tu výrobu a na celý ten proces, což nás taky zajímá, jak firma Promin dělá ty svoje nabízené produkty. Takže se budeme zkusit snažit to nějak zmapovat, aby jsme vás informovali, snad nám dovolí něco natočit. Musíme se něco natočit, aby to bylo zajímavé a nahlídnout teda pod pokličku těm výrobkům, jak pro vás vznikají. A cestou zpátky můžeme dát nějaké zhodnocení případně. Tak, přesně, takže... že cestou zpátky to můžeme zhodnotit tu naši návštěvu celkově. Takže uvidíme, co se nám tam poštěstí natočit a zjistit něco tajného třeba pro vás. Přísně tajného. Dobrý. Přesně. Takže asi teda uvidíme se někde tam, uvidíme, co nám oni tam dovolí, nedovolí. Každopádně sledujte supertrener.cz.kulturistika.com. Nemůžu si pomoct, co tam neříct, prostě zkrátka to rychlou. Tak jo, tak zatím a držte nám palce. Jo, zatím, čau, čau. Takže už jsme v útrobách Artifexu. Tady náš průvodce, který nám sdělí k tomu něco. Teď se budeme podívat na výrobu sáčků, kde se balí produkty jenom suchý do sáčků různých velikostí. Všechno, co se dělá tady, je pod přísnou kontrolou. Hygiena, krysaři, hmyz, bahaři, kontroly od kontrolních orgánů, všechno se tady dělá poctivě. Všechno je dodržované tak, jak má být, jak legislativně, tak správnou výrobní hygienickou praxí. Tak, to jsem řekl. Takže nyní se nacházíme ve skladu Prominu, kde je vlastně celá sportovka, že jo, je to tak, kluci. A my jsme vám ještě chtěli vlastně říct něco o té kvalitě té výroby přímo tady od kompetentních lidí, aby se to slyšeli přímo ty, co do toho mají fakt mluvit, a ne jakoby od nás, protože my jsme fakt jenom jakoby diváci. Takže jestli, kluci, něco řeknete k tomu dnešku tak, a k té kvalitě té výroby. Tak já asi začnu. Tak vy jste si teď prošli výrobu. Sice nepovolili jsme vám natáčet, protože to my bohužel smluvně nemůžeme. My jsme korporátní výroba, vlastně vyrábíme, viděli jste značky, jaký děláme. Necháte si to pro sebe. Samozřejmě. Jo, ale vlastně jenom díky tomu, že ta výroba je nebo ta technologie v té výrobě je zaplacená už těma korporátníma značkách, my můžeme dělat takhle kvalitní sportovní výživu za ty ceny, které jsou. To asi si pak řeknete vy, nějaký dojmy, my vás nebudeme nikam tlačit, jo. Ale to, tady máme vlastně technologa, který stojí za těma příchutěma, protože to nedělám fakt já, to já si vždycky jenom něco vymyslím a on mi pak nadává, co jsem si to vymyslel, jo. Takže on vám může říct něco o firmě a jak to tady vlastně funguje daleko víc než já, jo. Protože já jsem jenom ten blázen, co jim tady komplikuje práci, takže jako to. Ale tak komplikuješ to dobře a on to jo. Nezvládá, takže... To je jako ty příchuti jsou fakt... Jako ne, ono to baví, že jo, takže jako... To vidět na těch příchutích nebo chutnat, je to cítit. No je dobrý, že je právě, když to řeknu, to slovo evoluce, že jo, jakoby ne, že to jde jakoby dopředu, nemyslím teďka ten váš nový protein, ale prostě furt se to nějak vyvíjí a furt se něco vymýšlí a to je super, že to prostě není na nějakým mrtvým bodě a že se jenom lifruje, jo, jedno a to samý. Nemá prostě to smysl zůstávat stát na jednom místě, furt to chce přicházet s něčím novým a je to úplně jedno, jestli přijdeš s novou příchutí nebo s novou technologií nebo s novou surovinou, ale prostě musíš pokaždý přijít s něčím, nejde to zůstávat na jednom místě, protože takhle můžeš fungovat třeba 3-5 let, ale pak už to nemá smysl, pak už... Ale líbí se mi to, že se jako přemýšlí nad tím složením toho a hlavně použít co nejméně těch věcí, které tam nemají. A to se zeptejte Petra, na to bylo. Tak co nám povíš tady? Já nechci furt kecat. To jako, či myslíš hlavně, jakoby, že se to liší od těch garážovek? Je spoustu firm, které třeba to míchají v garáži nebo prostě nějak... Je to tím, že jsme firma, která je certifikovaná tím mezinárodním potravinářským tou normou, normou IFS. To je norma, kterou vyžaduje teďkonc každá velká nadnárodní společnost po výrobcích. Ta norma zahrnuje kontrolu při výrobě úplně maximálně všeho možného, co v té výrobě je. Kontroluješ tam příchozí surovinu, kontroluješ tam zaměstnance ve výrobě, kontroluješ tam hotové výrobky, děláš pravidelně nějaký rozbory. Prostě ty kontroly v té výrobě jsou nastavený, nebo ten systém té kontroly je nastavený tak, aby nedocházelo k žádným chybám, aby se zamezilo nějakému poškození toho finálního spotřebitele. Ta norma, kterou my jsme certifikovaný, je jedna z nejpřísnějších norem na světě. My jsme certifikovaný už od roku 2009, tuším, nebo 2010, to je jedno.
každý rok se nám povedlo dostat se na vyšší level, tam je to rozdělení nějakýma levelama. Každý rok jsme se dostali vždycky na vyšší level, což je pro nás, pro firmu, která má 50 zaměstnanců, strašně velký plus, strašně velký plus. A pak když ten certifikát ukážeš nějaký fabrice nebo nějaký velký společnosti, to má jméno, že někomu řekne, že jsme Artifex nebo Promin, nemá takový jméno, jako když pak ukážeš ten certifikát. Ale takový. Pro tu sportovku je to obrovský benefit, protože vlastně se to prostě vyrábí v takovém prostředí, který vlastně nikdo nemá víceméně, když to řeknu takhle. Když máš tu normu IFS, tak máš jistotu toho, že to není garážový výrobce, že to není někdo, kdo si doma v garáži koupil míchačku, do který nasype protein s nějakým sladidlem, s nějakým aromatem a lopatkou to dává do dozy. Prostě máš takhle jistotu, že se to dělá kvalitně. A tak vy jste to viděli. Tady. Ale můžeme se Petra zeptat, jak si hrál jako s novou příchutí Evolutionu a proč chutná jakoby líp trochu. To by mohl říct. Jako. Tak ten vývoj je vždycky, není to postavený hlavně na mě. Samozřejmě vyvíjím těch příchutě, tyhle ty věci, dávám dohromady, ale vždycky je to o tom týmu. Přijde Pavel s tím, že bych chtěl příchuť exotického ovoce, tak musím si sehnat, nejde to mít jeden druh aromatu z příchutí exotického ovoce. Vždycky musím mít těch variant několik. A pak už si jenom hraju s tím, jak to naředím, jak to nadávku, co dám dohromady. Vím, že tohle aroma nefunguje s tímhle proteinem a naopak. Pak se namíchá nějaký vzorek, sejde se tým lidí, třeba 10 lidí a dělají se ochutnávky. Když to nechutná třeba 4 lidem z těch 10, tak jdeme od toho. Nemá to smysl, protože chceme, aby to fakt chutnalo co největšímu počtu zákazníků. Takže... A chceme teda ale se i vyhnout maximálně aditivům. Jo. Proto my používáme jako sladidla vlastně jenom cukralózu a citrózu, případně stévy. Citróza je absolutně přírodní sladidlo, nebo ne absolutně, ale je to braný jako přírodní sladidlo, který se vyrábí z kůry hořkého pomeranče. Z toho se vyrábí synefrin. To v podstatě tady v Čechách se moc nepoužívá, ale my díky tomu know-how s tím umíme pracovat. Takže používáme tohle v uvozovkách přírodní sladidlo, který má jakoby ten index škodlivosti ještě nižší než cukraloza, která je v podstatě úplně bezpečná. Jo. Takže to je... Používáme co nejmíň agresivní sladidla nebo nějakým rizikem nějakých nežádoucích účinků. Takže se orientujeme na ty sladidla nový generace. Používáme jenom přírodní aromata, že jo? Jo. A snažíme se vyhnout nějakým dalším aditivům maximálně, jako jsou plnidla a to. U těch aromat je docela problém v tom, třeba na Facebooku je hrozně moc dotazů, proč neděláme třeba BCAčka s příchutí manga nebo něčeho takového. Ty BCAčka sami o sobě, jestli někdo zná surovinu BCAček instantních, ta surovina je sama o sobě hořká. A udělat něco, nějaký sladký ovoce, tím, že máš základ hořký, je strašně složitý. Jako nejde si k tomu sednout a za 20 minut vylíz s něčím, co bude chutnat 90 lidem ze 100. A nebude v tom nasypaná prasárna. A nebude v tom nasypaná nějaký dobytek. Kdyby to bylo na cukru, tak je to hračka. Jako, ale vlastně je to o těch zkouškách a musí se o to přemýšlet. A proto třeba my neděláme ten krok, že jakoby stévy dáme do všeho marketingově. Jo? Aby jsme na složení měli stévy, tak to neděláme. My prostě použijeme sladidlo, který ho budeme moct dát nejmíň, a ne, aby jsme dali cukralózu a stévy, s tím, že dáme cukralózy tolik, aby jsme přebyli tu pachuť té stévie, jenom aby jsme měli na složení stévy. To je případ, v hydrolyzátu jste si možná všimli, že tam stévy máme. Tam to je proto, že ta surovina v nějaký, to vymyslel Petr, nějakou kombinací těch chutí a pachutí a všeho, tak je schopná tu stévy relativně dobře překryt. A proto jsme nedali do Evolutionu stévy, protože to je nativní protein, který je přírodní, je nedenaturovaný, je v té přírodní chuti. A ta stévie by tam hrozně byla do té chuti. A my bychom museli použít víc sladidla. Kdežto v novém Evolutionu je minimum sladidla, přesto chutná výborně. Tam jsou i věci jako mísení a tohle. Takže jsme dosáhli poměrně dobrý krémový chuti bez plnidla. I jsem se setkal na Facebooku, jakoby lidi říkali, to nemůžete mít takhle dobře nachucený, tam máte plnidlo, máte tam nějaký to. A ne, není. To, co je na složení, je vevnitř. Je to prostě tak. A je to jenom tím, že my si s tou technologií tak hrajeme, aby jsme se tomu vyhli.
a dali tam nejmíň, co nejmíň těch aditiv. Tak to prostě... Pak se zase vrací zpátky k té certifikaci, protože jakmile součástí toho auditu při té certifikace je i kontrola těch etiket a té legislativy, jakou používáš. Všeho možného. Takže potom může ti přijít auditor a ten může nahlídnout úplně do jakéhokoliv papíru, který ve firmě máš. Jo. Takže on se ti podívá na etiketu výrobku a řekne, ukaž mi specifikaci téhle suroviny nebo recepturu na tenhle ten výrobek. Ty mu ukážeš recepturu a on zjistí, že na etiketě máš něco jiného, než máš v té receptuře. A máš okamžitě KO neskru, jsi bez certifikátu. A my bychom byli bez práce, protože bez toho certifikátu my nemůžeme nikomu dodávat v podstatě. Protože furt všechno souvisí s něčím. Okrajová, takže byl by to velký průšvih, takže to si nemůžete dovolit. Takže tady prostě to svědčí. Pro nás je furt sportovka, nebo pro mě ne, pro mě je sportovka to, co mě živí, ale jako pro firmu Artifex je sportovka malá část celkového obratu. Je to prostě tak a díky tomu se veze, sportovka se veze na vlně něčeho jiného. No a já si právě myslím, že to je jakoby taková ta výhoda, ten bonus tady u nás v těch Čechách, že prostě to je v takovýhle firmě, kde fakt je ta kvalita těch výrobků. Tak uvědomte si, že legislativa prostě... jinde je daleko volnější. Právě, já nebudu to nějak jako to, my jsme u Evolutionu, jsme dali nutriční hodnoty tak, jak jsme je naměřili v laboratoři, což je docela úlet, protože běžně se to dělá výpočtem a nikdo vám jakoby legislativně nic neřekne. My jsme chtěli maximálně transparentní, možná ty hodnoty můžou vypadat malinko hůř, ale jsou prostě laboratorně potvrzeny. Jo. Myslím, že jsme jako řekli dost, hlavně kluci, teda úplně díky vám, že jste to tady trošku řekli do videa, jak to tady probíhá. A děkujeme vůbec za to, že jste nás senka pozvali, takže jako my jsme rádi, že jsme se trošku podívali po tu pokličku toho, co vlastně konzumujeme a co doporučíme bez problémů zákazníkům, takže děkujeme. A jdeme ochutnat nový Evo ještě. Jdeme nějaký ochutnávky. To je lepší teď. To je lepší, jenom ale pro nás. Zatím. Tak jo, mějte se a my se ještě přivítáme cestou zpátky při nějakém tom zhodnocení. Tak čau zatím. Tak my vás se zdravíme, jsme tu se s Robertem, my už se vracíme zpátky s Toužimi, teda z firmy Artifex Instant, čili vlastně z Prominu. Neseme si zajímavý pocity, nebo hlavně jsme konečně viděli, jak se ty doplňky pořádně a správně vyrábějí. Co ty si o tom myslíš, Robert? Mně se to hodně líbilo, protože tam fakt dbají na to, aby se tam nedostalo nic, co tam nemá být. Celkově ta atmosféra mi působila takovým rodinným dojmem. Zaměstnanci nebyli ve stresu, takový úplně v pohodě. Takže já si odnáším fakt jenom ty lepší dojmy a jenom to potvrzuje to, že ten Promin, si myslím, že ta kvalita za to stojí a investovat do jejich doplňků se vyplatí. Já si myslím, že taky právě dneska na tom trhu je obrovitánský výběr samozřejmě, ale myslím si, že je málo firm, který dokážou vyprodukovat v takové kvalitě takový produkt, si myslím, ale o tom vlastně tam mluvili kluci přímo vlastně z výroby, jste slyšeli vlastně člověka, který fakt to tam míchá, ladí a má to všechno na starosti a tam prostě, tady není co řešit, já si myslím, dobrý český produkt za dobrý peníze, buďme rádi, že zatím to je za takhle dobrý peníze, protože fakt ta kvalita je obrovská. Vždycky je dobrý kupovat něco, do čeho vidíme. Tady jsme se přesvědčili, že se nejedná o žádnou garážovou výrobu, kde si někdo koupí míchačku a umíchá to, jako to můžeme u někoho jiného, takže za mě fakt jenom dobrý dojmy. Právě u nás na trhu třeba je plno českých výrobků, který se nijak jmenují, každý dneska dělá nějaký značky, ale když se jich zeptáte, kde to vyrábí, tak vám ten příspěvek smažou. S tím jsem se setkal už hodněkrát, takže tady prostě to je jasně daný a není se právě za co stydět, protože to složení tam prostě je z kvalitních surovin. Navíc jsme ochutnali hodně vzorků, což nemůžeme samozřejmě. Máme teda zakázáno ještě říkat, teda, jaký typ příchutě, ale jsou to dobrý atypy a myslím si, že to bude perfektní zpestření takových těch klasických příchutí, na který jste zvyklí. Ta jahoda, čokoláda a tak dále, to je prostě ohraná písnička. A to, co jsme chutnali, tak za nás teda velmi pozitivní. Docela se na to těším, spíš jsem pak zvědavý na ten ohlas těch zákazníků, který samozřejmě my všichni jsme ty konzumenti. Co na to budete říkat, ale za nás tam jako perfekt, viď? Plus konečně teda má vít ten izolát, který by se taky v brzké době mohli dočkat, takže už de facto budete mít kompletní nabídku proteinů, protože tam je micelár, CFM-ko klasický, basic, normální, potom hydro a teď vlastně jediný, co chybělo, byl ten izolát, který v zajímavých příchutích taky přijde na trh, takže zařízení tam sešel. Bylo nám informovan tak nějak měsíc plus minus, spíš teda plus měsíc plus,
což už není to dlouho. Já si myslím, že na to léto, ten podzim, ten izolár bude, bude venku. A prostě dobrý, no. Kompletní portfolio pěkných doplňků. Tak jo, teď 2,5 hodiny zpátky v autě, to už je ta horší věc. No, no, ale stálo to za to. Jdeme 90, takže 2,5. Ne, stálo to za to, protože jakoby v pár fabrikách jsem se byl podívat, v líkárnách a tak dále, ale prostě tady to jsem nikdy jakoby neviděl, strašně mě to zajímalo, ty doplňky. A tady fakt bylo, je teda škoda, že jsme tam nemohli natáčet, ale samozřejmě to jste slyšeli už od lidí přímo tam, proč, což zcela chápu, ale stálo to prostě za to vidět. Jsem rád, že jsme měli tu možnost se na to podívat, jak ty mašiny fungují, jak jsou ty procesy prostě, jak to co kontroluje a tak dále. Prostě je to dobrý, dobrý trošku jsme nahlídli po takovou tu pukličku. Aspoň víme, co jakoby propagujeme víceméně, jakože to propagujeme, že to používáme sami, ty doplňky, takže dobrý. Tak jo. Tak se mějte krásně lidi, sledujte supertrener.cz, sledujte kulturistika.com a my se s vámi s Robertem loučíme. Mějte se. Ahoj. Čau.